Dnešní kázání, zamyšlení bude zvláštní, bude jiné. Chci o dost méně mluvit a chci, abyste něco prožili. A k tomu, abyste něco prožili, tak někdy potřebujete něco slyšet, někdy potřebujete něco hmatatelného držet, anebo potřebujete něco vidět. Tak já dnešní kázání zkombinuju s tím, že něco uslyšíte a uvidíte. A před nějakými lety, a není to moc, možná tak 2-3 roky, když tak mě tady někdo opraví, vznikl seriál, který se jmenuje Vyvolení nebo Vyvolen, v angličtině The Chosen, a je velmi dobrý. Velmi toho doporučuji, už jsem to tady několikrát říkal, někteří z vás ho už určitě znají. A já jsem si vybral takové 3 úryvky z toho seriálu, které by nás měly provést v tom, jak to ti učedníci měli tam a tehdy. Samozřejmě některé věci jsou domyšlené. Prosím vás, neberte to, že to je dogma, že to je proti Bibli, to tam rozhodně není napsané, tak to je špatně. Je to seriál, ten základ tam samozřejmě je. Ale některé věci tam můžou být smyšlené. A já do toho vždycky vstoupím jenom tak trošku krátce o tom, možná jak se to týká nás, jak každého z nás by se to mohlo a mělo dotýkat. Tak z těch úvodních veršů, které jsem četl o tom, že každý z nás má nějaký dar, tak tím bych opravdu začal, že každý z nás je něčím obdarován. Každý z nás něco dostal od Pána Boha, když mu vydal svůj život. A každý z nás, věřím tomu, je povolán k tomu být Božím služebníkem, Kristovým učedníkem. A teď si říkáte, no, tak to už bylo třeba jako dávno, to už teď neplatí. Nebo to je moc čerstvé, já si ještě počkám. Já myslím, že to platí pořád. A hlavně bych vás chtěl ubezpečit, že Kristus si nevybírá jenom ty nejlepší, ty nejzdatnější, ty nejchytřejší, nebo nejurozenější, nebo nejbohatší. Rozhodně si dost často nevybírá ty nejzdravější nebo nejupovídanější k tomu, aby něco pro Pána Boha dělali, aby pro něho žili. Kdybyste si mysleli, že dneska mluvím o vás, tak vězte, že dost věcí je o mně. Jo? Tak jenom kdybyste náhodou pocítili, že se do vás trefuju, tak to se spíš stěžujte nahoře. Ale dost věcí jsem prožil sám. Když teď, a to, co jsem říkal na začátku, není dobré se poměřovat s někým jiným. Ono je velmi dobré kvůli našemu egu si uvědomit, nebo připustit, anebo to vzít prostě jako za fakt, že někteří lidé můžou být lepší. Můžou být efektivnější, můžou přinášet lepší ovoce. Že nejsme ti první, anebo že to naše ovoce je to nejšťavnější a ten druhý, ten nás nezajímá. A taky si myslím, že je dobré si uvědomit, že když jdu nějakou cestou, tak jsou lidé, kteří jdou nějakou jinou cestou, ale která směřuje k Bohu. Já jsem to teď někdy říkal několika lidem, že podle mě, dokud jdeme jakoby k Bohu a ten trichtýř tam je a jdeme k Bohu a nejdeme od Boha, tak mi přijde, že ta služba má smysl. To věření v Krista, jde za Kristem. Tak jenom, že někteří můžou jít cestou, kterou třeba ještě nikdo nešel. A přece za to nemusím hned obvinovat nebo ovlivňovat. Tak to je první úvod. Vidíte, že je to velmi krátké. Nyní bude první video. A to video bude o tom, jak Ježíš vysílá 12 svých učedníků do světa. Ono to není úplně tak přesné, protože on je vyslal k židovskému národu, ještě musíte, to není, jako že by měl jít ještě za pohany. A je třeba si uvědomit, že těch 12 učedníků, každý prostě, no, skoro každý pocházel z jiných poměrů. Že jo? Třeba Matouš, jo, ten vybíral daně, nějací rybáři tam byli, to úplně proti sobě. A těhle 12 lidí mělo spolupracovat. Tak je to velice zajímavé, vlastně takový tým nějakých lidí,
řídit a vést někam. A znovu mojí touhou je, třeba se tam najdete. Třeba se tam najdete, třeba vás k Pán Bůh něčemu povolává v životě a chce, abyste něco činili, dělali. Mám pořád v hlavě, že ti učedníci, já to mám nějak zafixované, že ti učedníci byli borci. Když se podíváte na jakékoliv nějaké starožitné nebo staré fresky nebo něco, tak mají knihu a svatozář a mají takový jako huňatý vůz a vypadají jako důležitě a sebejistě. Nevím, no. Myslím si, že minimálně na začátku té služby rozhodně nebyli borci. Byli to lidé nechápaví, nevěřili, pochybovali o Ježíšových slovech. Báli se, že když byli na lodi, tak se báli. Nechali se právě ovlivňovat těmi okolnostmi, které zrovna někde probíhaly. A to s ním trávili tolik času. Slyšeli, viděli, dotýkali se ho, prostě ho zažili. A Ježíš je povolává nebo pověřuje k nějakému úkolu. A mně se líbí, co řekl jeden z těch učedníků, on nás nepotřebuje. On nás chce. On nás nepotřebuje, on nás chce. A znovu to obrátím k nám, tak nás taky nějakým způsobem povolal. Nejsem si úplně jistý, jestli k vyhánění démonů, třeba někoho, ano, k různým věcem, ale myslím si, že některé věci, kterým nás povolává, jsou mnohem jednoduššího charakteru. Ale přesto nejsou snadné, nebo takové jenom, že lusknete prstem a je to. Rozhodně to stojí čas, úsilí, pot. A za chvíli přijde druhá ukázka a možná si říkáte, já na to nemám. Já, i když jsem povolán, já na to nemám. Jsem nemocný, nejsem tak bohatý, nejsem tak moudrý, nejsem tak zdravý, nejsem toho hoden, jiní jsou lepší, ať to udělají ti mladší třeba. Přijde, že to je taková pochybnost v tom, co vlastně, k čemu jsme byli povoláni. V té druhé ukázce bude rozhovor Ježíše s malým Jakubem. Když se podíváte do Bible, tak je dost často Jakub zmiňován jako jeden z těch tří, kteří byli, nechci říkat nejváženější, ale měli toho možná nejvíc na starost. Malý Jakub se stal prvním jeruzalemským biskupem a skončil slavně, neslavně, byl ukamenován. Dal svůj život Bohu a nechal se jim ovlivňovat a nechal se jim použít k tomu, co pro něj Pán Bůh měl. Tak možná, že v té ukázce se znovu třeba najdete. Možná s něčím bojujete, tak jak i Roman říkal někdy před týdnem, možná s něčím strašně dlouho bojujete a nevíte, co s tím. Tak možná tam najdete nějakou odpověď na tu otázku. Tak poprosím druhé video. Odpočívejte, čerpejte, protože, jak často říkám, nemůžete zachránit celý svět. Nesuďte druhé, ani se s nima nepoměřujte. Neházejme klacky druhým pod nohy. Nějaká týmovost versus rivalita. Nejsme povoláni ke službě bez Krista. To je právě to spoléhání se sami na sebe. K tomu opravdu nejsme povoláni. A hlavně, a to nejdůležitější, nejsme povoláni k životu bez Krista. Naopak, k čemu povolání jsme? Jsme povoláni právě k dělání naopak těch věcí, které dělat máme, k kterému jsme dostali nějaký dar, kde nám to srdce hoří. Možná to ještě zrovna není teď, ale k něčemu nás Pán Bůh vede. Máme nést břemena jedni druhých. Máme přinášet pokoj tam, kam přijdeme. Já jsem si vlastně až teď zase znovu uvědomil, všude oni byli venku. Byli s lidmi, byli u nich doma, na náměstí, kdekoliv.
byli s nimi, tam, kde jsou ti lidi. Přinášejme tam pokoj. Šiřme dobrou zprávu. A to nejenom slovem, tak jak říkali, ale i svými činy a svým žitím. A myslím, že ti lidé velmi rychle pochopí nebo poznají, jestli jsme napojeni na toho Boha nebo ne. Jsme povoláni k tomu žít s Kristem a nechat se jim proměňovat. To je velká výzva na celý život. Tak jak i to říkal tomu malému Jakobovi, ještě se udá spoustu věcí, tak je spoustu věcí před námi. A poslední dvě, jsme povoláni k tomu milovat lidi a jsme povoláni milovat Boha, Hospodina, Krista, Ducha Svatého. K tomu bych nás všechny rád nás pozval, k tomu, aby náš život byl odrazem toho, co Pán Bůh, jaký Pán Bůh je, aby to lidé kolem nás mohli prožít. Tak mám malou naději, víru, že každého z vás se dneska Pán Bůh nějakým způsobem dotkl a je to vaše vnitřní věc, tak s tím pracujte, bojujte, nenechte to zapadnout. To je to, co jsem měl dnes pro vás. Amen.